Hopy, hopy, hop, udělej. Hopy, hopy, hop. Hopy, hopy, hop. Udělej. Hopy, hopy. Ještě. Ty nejlepší. Ještě. Hopy. Hopy, hopy, hop. Hopy, hopy, hop. Ještě. Krásný. Krásně dělá hopy, hopy. Ano, krásně dělá hopy, hopy. Hopy, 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 hopy. Kopy, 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 kopy. Kopy, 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 kopy. Ano. Tak Tomášku, pojď. Pojď. Tomi. Pojď. Tomášku. Pojď. Tak pojď. Pojď. Pojď onem, pojď onem. Tady. Pojď tady. Co je to? No pojď onem. Pojď. Telefon. Pojď. Podívej. A máš to? Ty jsi si k tomu doplazil? Yeah! Šikula! A Nikolka udělá? Pojď se pojď na Nikolku. Hopy, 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 hop. Hopy, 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 hop. Pozor, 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 pozor. Marti, vem to, vem to. Jde po kafičku. Ty chceš kafičko? Ty tě nemůžeš. Hele, hele, hele. Ještě Niky. Hopy, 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 hop. Pojď. S tou hlavičkou, ne? Jak to dělá? S hlavičkou ještě, hopy, hopy, hop. S hlavičkou. Hopy, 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 hop. A kam až ty jsi došel? Ty jsi moc šikovnej. Kam ty jdeš? Ještě půjdeš? Tady? Kam půjdeš? Kam půjdeš, kam? Já sám ještě půjdu. No. Je. To je, když jste dostal do nohy. Raněnej voják. Koupili do nohy. Ale je to efektivní. A s těma holýma ručkama to jde krásně. A Nikolka je takovej jako pejsek z kamionu, z palubky. Jak je to? Hopy, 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 hop. Hopy, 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 hop. Hopy, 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 hop. Hop, hop, hop. Ještě. Hop, hop, hop. No. Hop, hop, hop. Kopy, kopy, kopy. Kopy, kopy. Krásný.